Servus pendleři, mám tu pracovní nabídku pro fyzioterapeuta nebo fyzioterapeutku. Jedná se o práci u firmy Catfish Trader, která má v regionu Cham 3 pobočky, jednu přímo v Chamu, další v Koncelnu a jednu v Chamerálu. Catfish Trader je rodinná firma s cca 40 zaměstnanci. Firma se zabývá širokým spektrem rehabilitačních služeb od fyzioterapie, ergoterapie, logopedie, lékařský fitness trénink až po ambulantní rehabilitace. No a na co se můžete těšit? Tak třeba například můžete si vybrat, zda chcete pracovat na plný úvazek, částečný úvazek nebo minijob. Dostanete německou pracovní smlouvu na dobu neurčitou, 28 dní dovolený s možností čerpat 3 až 4 týdny v kuse, takže si i pořádně odpočinete. Veškeré spojené náklady s dalším vzděláváním plus 5 dní studijního volna. Komunikace přímo se šéfem. Šéf sám pracuje v jedné z poboček jako fyzioterapeut. No a po celý den budete mít k dispozici recepční, kteří za vás udělají veškerou administrativu a vy se můžete věnovat svým klientům. Co firma potřebuje ale od vás? Ukončené vzdělání jako fyzioterapeut a němčina na úrovni minimálně B2, slovem i písmem. Je potřeba, abyste si v tomhletom byli jistí a s pacienty se dokázali domluvit. A jaké další benefity na vás u této firmy mohou ještě čekat? Tak třeba například každý měsíc dostanete 50 € na možné nákupy, anebo můžete využívat fitness pro osobní tréninky zcela zdarma. Nabídka se vám líbí, jenom nejste z okolí Domažlic ani Klatov. Nechce se vám dojíždět 2-3 hodiny každý den a přemýšlíte nad tím, že byste se třeba i přestěhovali někam blíž. Pokud jste otevřený i tomu se přestěhovat za touto pracovní nabídkou, tak šéfové jsou opravdu skvělí a pomohli by vám zajistit nějaké bydlení, slušné bydlení, kde byste mohli odstartovat svoji novou životní etapu. Pokud vás tato pracovní nabídka zaujala, tak v popisku je link, kde naleznete informace o dané pozici plus kontaktní údaje přímo na zaměstnavatele. Já vám přeju hodně štěstí. Mějte se. Čau!